A já jsem Maky, a dneska zase u Minecraftu společně s Vendou. Juice. A opět tady máme Stoneblock. Minulém díle jsme dělali ty stromy, jestli se nepletu, že? Jo. A ukázali jsme vám mob trapku. Dnes chcem trošku rozjet ty krávy, jak máme jako, aby jsme si udělali jako ty slepice, aby nám mohli dávat zase nějaký jiný tekutiny. Slepice nám hezky vyrostly, viď? Jo, mám tady dvě nový. A vytvořili se nám i, jak jsme dávali předtím ty dvě slepice sem, jak tam byla krásná červená opora, tak se nám udělali... My tady máme další tři. Co? Jak se tam objevili? No to jsou z té store, že si tam evidentně dala. No, ale oni tam byli dvě a jedna. Divný. No, dobře, tak tady máme tři modrý a dvě. Bílý, doufali jsme, že to bude jako světle modrá, ale bohužel je to ta stejná modrá. My jsme vzali v podstatě jednu a jednu, no. Jo. Takže v podstatě my potřebujeme potom najít nějakou jinou, která zase právě dělá tady tuhletu modrou. Myslím, že i v té knížce to tam je popsaný. Vlastně tady koukám, že modrá a dřevěná? Jo. Já nějaký potom jiný, no. No, prostě potom to budeme muset tak vyřešit. No, jo. Někdy příště. To bude jednodušší. No, takže já si jdu koupit kravky. Jo. Já tam ty stromy blbý. Chvilku, počkejte, než tam naklikám ty. To je kousek, zatě. A my musíme nejdřív udělat i ty stáje stejně. No, ale to ještě nevíme, co je prase, ovce, jo. Vzali jsme si, teda mám koupit všechny čtyři? Jo. Dobře. Kupujem čtyři, protože, nevím, Venda chtěl prostě čtyři. Potřebujeme čtyři, protože tady jsou, když koukneme do knížky, základní čtyři krávy, tam nahoře. Už jdu koukat. Normální, klasická, na mlíko, počkej, potom jo, takhle. Na vodu, na lávu a seared stone, což vůbec totálně nevím, co je. Takže jo. O tam teď si potom jako to bude dál jako rozšiřovat. A na to si vlastně potřeboval to barvivo. Jo. Jo, Venda potřeboval šedivý barvivo. Šedivý barvivo můžete získat buď tím, že jak získáváte z těch slepic ten bone meal, jakoby v uvozovkách, ten hnůj, tak funguje to jako bone meal a můžete si udělat kytky, anebo pomocí tohodle. Kraftí se to takhle a vytvoříte tím, že prostě můžete získat jakýkoliv kytky. Já jsem teda kytky. Získala jsem třeba tuhletu zelenou, takže podle toho můžete další kytky jakoby získat a tím Venda získal tu šedivý barviva. Jo. Jaká Maky, dáš mi to? Ty krávy? Šedivý barvivo. Já myslela, že nic jsem ti ho dávala. A kam? Jaha, mlčím. Jo, dá se to získat z týhletý kytky. Pardon. Dobře. Z týhletý kytky, tady máš jedno, tady máš druhý. A pomocí tohodle, takovýho divného prostě misky, a ta se vlastně tvoří takhle. Že klasická miska, která prostě, že klasický ten, je, kam jsem to zase klikla. A plank a stick. A vlastně se vám vytvoří tohleto. Je to něco jako, kdybyste měli misku na polívku i selžící. OK. Máš pak i takovýto kladívko? No, mám takový kladívko. Jako... Tak já ještě vytvořím nějaký. Tohle. V pohodě, já ještě nějaký vytvořím. Dobře, protože já právě vůbec nemám nic, já jsem ti právě myslím, že tady všechno dával. Takže kvůli tomu jsem začít. Sakra, já teďka zase nevím, jak se to dělá. Dvě tyčky a dva kamínky. Jo, vlastně, jo, já dělám takovej ten, já už dělám něco jinýho. Nevadí, Maky, nic se neděje. Tak, tohle. Jo, a je to takhle. Ha, přišla jsem na to. Tady ten jeden brick asi vyhodím a ještě musím udělat tady tohleto na písek. Tak, musíme mít čtyři a čtyři. No. Počkej. Tak, super. Jako čtyři písky? Jo. Já ti hned ukážu, jak se ono to kraftí. No a teďko tady jakhle dávám. A ještě divý barvivo jedno. Tak, hele, tam, že to dáváš. Získáme, teď když se na to koukne, kde seš, tady. Jo, získáme už to vidím. Light Grey Concrete Powder, který v podstatě právě potřebujeme přeměnit na
potom si ještě uděláme další, jo. Dobře. Musíme ho přeměnit na jakoby ten pevnej, který teda bychom měli dát do tohohle, anebo, ne, do tohohle barilu, jo. Jasný, takže tam doštít vodu, že? Určitě. Mám. Vše, počkej, jenom musím něco zase vyhodit, tady třeba stone, k čemu mi bude stone. Tak, light grey concrete mám. Mám jeden a potřebujeme momentálně tři, aby jsme to teda měli. Takže ještě mi tam teda maky můžeš házet. Na kolik musíš počkat, musím běhat pro vodu. V pohodě, mám teďko tři. A já to mezi tím teďko dodělám. Ano. Ještě jak ono se teda kraftí ještě. Jo, potřebuji jeden hay bale a pak potřebuji iron bary, tak já mezi tím udělám iron bary. A to zase kraftí jak? Co? No, to co jsi říkal. Já teďko kraftím to, já kraftím ty stáje. Já vím, ale teďka si něco říkal, že musíš vykraftit si. Tohle, iron bary. Jo, jasný. Mříže, prostě ironový, nic víc. A ještě potřebuji jeden ten hay bale, tady odsuť. Tak já to seberu odsuť, ne. Jo. Počkej, já tady mám ještě nějaký věci, které bych tady mohl třeba jako položit a bych měl místo v inventáři, že? Já prostě jsem takový ten, co mám momentálně furt bordel u sebe. Tak, takhle. A šup. A... Pre nic. Počkej. V tom je nějaký problém. V tom je nějaký problém. Počkej, tak Facebook. Děláš to blbě. My máme light grey. A my potřebujeme grey. A hlavně, že jsem se tě ptala, že jo? Ježišmarja, za to... Já jsem se o lidi ještě ptala, a ty chceš světlou nebo tmavou? Ty jsi fakt jeli to. No, dejte nám chvilku. Teda fakt jeli to, no. Se nám povede přes tyhle ty. Takže získat šedivou kytku. Jo, uděláme tmavej a bude to. Ok, lidi, tak už to máme to tmavý. Venda je jeli to, že jo? No, tak Vendo, uděláš to, udělal jsi to. Hele, už. Mám to tady už. Už to předělal? Jo, vidíš, Kaustol se to jmenuje. Jo, už to vidím. Já to vezmu. Aha. A kam Kvest? To položíme? Jo, mohla bych, chceš to rozbít? Nebo dáme to sem někam? Nebo možná budeme na jeden blok? Tak to si myslel, že to bude na dva. Tak počkej. Já mám modrý kytky. Hned koukám. To je tak mrňavý. Jo? To je divný. Tak to dáme takhle? Jo. Mnohem lepší. Dobře, a teďko a máš jenom tři? No, já ještě pak musím jednu udělat. Jak? Počkej. Shift plus right click with co-halter to put it in out. Počkej, my možná si potřebujeme ještě něco. Já to radši zavřu. Ale krávo. Cože? Nic. Jo, aha, my potřebujeme podobnou tyčku. Jo, tak. A jak potřebujeme se dělá? Kůži a dvě tyčky. Máme a to je zajímavé, že tady to není v těch krávách. No právě, to je zvláštní. To je divný. Ale zase sem chce. Vypadni. Asi kůži žádnou sakra, nemáme, byť. Co jsem to získala. Co získala? Nevím. Grevard? Je, Invar Hammer další. Divný. Krávo. No, Maki, potřebujeme teda kůži jednu. Asi nemáme, viď? Mám ji zabít? V tom případě ji asi zabij. Krávu na mlíko zatím momentálně teda potřebovat nebudem. Bohužel kůži nemám. To si děláš srandu. Ne. Jej! Tak. No tak splavni krávu, další zabij. Zase nemám kůži. To si děláš srandu, ne? Ne. To je, ale počkej. No tak to teda tím pádem nezabíjej, to podle mě třeba ani se tak kůže z toho nedá získat. Vůbec nevím. A teďko, no my jsme zabíjeli úplně zbytečně. No. Hele, dá se to získat z... Ze slepice. Leather chicken. Jako fakt. Jo. Mám zabít slepici? Ne, přímo ne, slepici ne. Z nějaký jedný zvláštní to můžem získat potom. Jo, aha, to je trapný. Ale drying tady... Jo, aha. Co? Vendo? My... Když 8 minut počkáme, no. Tak my můžeme vypečený slepičí maso no. Nechat uschnout tady na tomhletom no. A máme z toho kůži. Tak kdo zabít slepici? To si fakt děláš srandu, kterou ne? Chceš obětovat, bílá nebo modrá? Hele, počkej, to je vlastně jedno, jich máme strašně moc, takže co chceš? Tak hej. Modrá.
Jo, ty tu modrou možná. Budeme jich potřebovat víc maky. Aha. Já je pozabím. Já ty modrý pozabím, jo? Dobře. Dobré, další. Co je tady ten malej spirit? Ta duše, hele? Jo, to už jsem viděla jednou u té mob trapky. Se mi tam tohleto vytvořilo a nevěděla jsem, co to je. Víš, je možný, že třeba tu duši budeme moci potom získat do něčeho sbírat, viď? No, je. A už je mrtvá ta duše. Nevím, je to možný. Zvláštní. Tak jo, vypečený kuře, teda mám dát usušit, jo? Jo. Dobře, tak už se suší. Dobře. Štěk. A já teda tady taky dám teda nějaký ještě vypéct. Jo. Možná v podstatě i tady ty stejky můžeme, jo? Hele, koukej. Nahoře to vidíš, jak to tady takhle krásně máme. Sakra, teďka nevím, jak se tohleto kraftí, jak jsem dělala nahoře. Vůbec nevadí. Ale takhle. Takže tady můžeme teda nechat a musíme teď teda fakt čekat, protože to bude 8 minut dlouho trvat. Takhle se to lidi kraftí, kde sušíte jakoby ty věci. No dobře, tak si chvilku počkáme. Maky, už to máme udělaný. Už běžím. A, hej, hustý, jsem celkem nečekala, že to fakt bude. Jo, je to hotový, díky bohu za to. Takže jo, nám v podstatě stačí jenom jedna. A já to rychle teda udělám. Tu tyčku. Dobře. Tak, má to teda kraví hlavu. Má to kraví hlavu, jo. Jak se to kraftilo, že no? No má jen jednu kůži a dvě tyčky. Oh, jasný. To je totálně jednoduchý. Je! Máky? To nevím, jak se sem dostalo. Je. Aha. To nebyla moje chyba. Ok, mě to trošku krešlo, nevadí. Hej, jak Máky umřela. Ty jsi umřel? Ne, já tam nejsem. Jo, ha, ty jsi ten. Já jsem si nějak říkala, že vypadáš jinak. Já jsem právě to chtěl tě tady napálit trošku. No. Jo, tak. Nevadí. Hele, spavneme tady teda ty krávy. Dobře. Počkej, shift and right click, nebo jakže se to dělá? Shift and right click with a cow halter to put it in and out. Jak se tohle ovládá? Right click on cow to pick it up. Ale já ji nemůžu sebrat. Zkus to. Pravým tlačítkem na krávu a máš ji sebrat. Jenom pravým. To je divný. Zvláštní. Ty jsi hrozná svinika. Teďka opravdu lidi mu tady nechápu, proč to nefunguje. Hold, je to prostě pro ní malý. Myslíš? Nevím. No počkej, jestli to náhodou nepotřebuje nějakou jinou krávu. A jaký krávy by to potřebovalo? Já přemýšlím o tím, jestli to není náhodou ta... Už ta... Jako přetvořená? Jo. No schválně, milk cow, R-ko dám na ní. No, to si piš? Že to chce už tu přetvořenou. My jsme tady utráceli emeraldy za tyhle ty pitomí a my je nepotřebujeme. A jak potřebujeme dělat krávy? Kůže. Potřebujeme kůži. Jo, kůži a vždycky nějaký ten bucket. Jo. Tak to aspoň zabijem, aby jsme z toho měli kůži. Ne. To je teda pěkně na prd, jo. Jsme si to nezjistili, no nevadí. Mám 6, potřebujeme 8, tak já tady seberu tu kůži. Tak si vem ještě tuhle. A uděláme vodní krávu? Nebo jakou uděláme krávu? Jo, udělej třeba vodní. To je úplně jedno. Dobře, tak máme, jo, udělám bucket teda. Já mám bucket. Jo, tak mi dej, jo, s vodou rovnou. Super, tak jo. Tak já udělám vodní krávu, což teda fakt zní dost divně. Už jí mám. Jo, nemám, quest když complete. Tak další kůži. A můžu to možná hodit, ne, nemůžu to hodit do toho. Ježiš, jak je modrá! Ona je fakt modrá. Jo? Ježiši. Tak ji vem a hodí do toho. Tou tyčkou. A hodí do toho. Ježišmarja! Ježiš, a tak to je roztomilý jak sviň. No to je hrozně hnusný. A teď si vem, že tady koukám, že shift plus right click to open inventory. Shift plus right click. A nám se tam teda bude naplňovat, koukám. Jo, už to vidím.
Ale jenom teda nevím, jakoby, jestli budeme teda jako moc tam dát třeba kýbl a rovnou se nám to nebo... Ne, tak to zkusíme. Hele, za minutu. Next usage za minutu, jo? Za minutu to teda bude možný jako s ní něco dělat. Kde a Jeron? Pardon, tady. Všechen? Jo. V podstatě, jak my tady máme tu lávu, tak my tu lávu tam jakoby můžeme hodit taky a budeme mít lávovou krávu rovnou. Tak na. Tak mám jí zítra, jo. Mám lávu. Čekat, mě zajímá tohle. Ještě půl minuty. Jo, hele, bucket se tam dává. Jo? Hm? Ještě pravím, já teď tam do toho nemůžu. To je zvláštní. No a... můžeš jenom si, bez, když nemáš nic v ruce. Jo. Kam jsi zmizel? Já jsem tady. Jo. Hele, stává se, jo? Co se děje? Máš kůži? Jednu. Sákra. Tady máme jenom 4, no tak to tím pádem teda ho moc jako teďko neuděláme. My tý kůže teďko potřebujeme 8 právě. Na další kravku. No jo, no tak smůla. To je špatný tohle. Nebo klidně ti toho, hele a dá se, vytvoří se i kůže z toho ze zombího masa? Hele. Asi spíš na co? Řeknu ti, drying. Ne. Škoda. Může jenom z něma všeho opečenýho. Všechno, co je opečený, tak z toho všeho to můžeme všechno udělat. Opečený, takže i brambory. Masomaky. No to si neřekl. Teď už jo. Ale tak asi můžeme jít dát, dělat slepice. Tak jo. Dáme rozmnožovat. Rozmnožovat slípky. V podstatě úplně jako jedno, jaký tam dáme, že jo? No vždyť jo. A potřebujeme ještě, jo, dobrý. Neboj, vím ne. Dobře. Hrozný. Jo, a jinak lidi, ještě jsme vám neukázali toho novýho moba. A všimla jsem si, že tady zrovna je. Vidíte tady ty pochodující nožičky? Tak to je ono. Já myslím, že ho mám v... Jo, já ho... Jo, mám ho tam. Kde ho máš? Počkej, nevím, jak se to zvolí. Jak se zvolujou ty monstra? Jak jako zvolujou monstra? Když se chceš přeměnit. Jo, nad entrem to vlovo. Jo, nad entrem tohle? Tohle? Ne, tím to zvedám. Já nevím, tohle? Ne, tohle? Taky nad ne. Nad entrem vlevo. No to jo, ale tím to právě dávám dolů. No a pak ťukni. To, co chceš. Ale já to můžu dávat i tím. Jenže mě to nejde. No tím si to zvolíš a pak klikni. Jo! Říkám, potvrdit. Pšš, ticho, tak to vypadá takhle. Fuj, tak to jdu zabít. Jsi blbej. A normálně ještě mám tohle. Je, točka. Co máš? Mám nějakou divnou slepici. Co to je? To je kačer Donald. Jo. Je! A možná budu mít ještě něco. Ne, už ne. Jo, a zombie villager jsou tady dva druhy. Fakt? Mhm. Tak to je hustý. To jsem věděl. A ten blazer to vypadá, že taky. No, takže prostě takhle vypadá tenhle ten mob. A celkem útočí, takže už jsem párkrát umřela. Co tady? Jak to vypadá? Ale furt nic, mám teprve jenom dvě. A škoda. Tak spíš asi ty krávy potom nějaký další, to ještě připravíme do příští, jo, jo, jo. Jsme asi ukázali jakoby v dalším díle, že by se nějaký víc vykraftili. Asi jo, ale už máme bucket vody. Jo? Se ti úplně jako houbám, ale máme bucket vody. Ježiš, počkej, takže když to vyndáš, a když tam dáš další bucket, počkej, já to třeba vyliju tady. Tak dostaneš hned vodu. Je! Dobře. Počkej. Jenom zajímá, jak to opravdu shift a takhle, a když to tam takhle hodím. Jo. To automaticky doplní, dostaneš že hned vodu. Dokovat to je prostě plný, jo. Tak
můžeš vybírat. To je hustý, jo. I když teda jako voda je zbytečná, ale máme aspoň speciální krávu. Jo, tak nevadí, tak další kravky uvidíte v dalším videu, takže u Wendy. A doufám, že se vám to líbilo, uvidíme se v dalšího dílu, takže u Wendy příště. Takže jo. Se mějte krásně a čus. Čus.